Koncem 19. století díky začínajícímu rozvoji Prahy a rostoucí intenzitě silniční dopravy vznikla potřeba překonat přirozenou historickou obranou linii města Nuselské údolí. Myšlenky na překlenutí Nuselského údolí se datují již do roku 1893. V letech 1903 až 1938 proběhla řada architektonických soutěží, ve kterých nejčastěji vítězily návrhy architekta Kozáka a stavitele mostů profesora Bechyně. Stavba nového mostu přes Nuselské údolí začala být velmi aktuální na konci 60. let, kdy se začala stavět Pankrácká sídliště. Bylo rozhodnuto, že Pankrác bude spojena s centrem podpovrchovou tramvají, která povede tubusem mostu. Vítězný návrh Nuselského mostu o délce 485 metrů, šířce 26,5 a průměrné výšce 42,5 metru nad údolím byl navržen jako předpjatá železobetonová rámová konstrukce se čtyřmi středovými pilíři s rozpětím až 115 metrů. V roce 1967 začala výstavba mostu demolicí velkého bloku 17 domů na dně Nuselského údolí. Počátkem roku 1968 s příchodem Pražského jara byl původní návrh podpovrchové tramvaje změněn na koncept metra s tím, že budou využity vlaky české výroby. Z politických důvodů bylo bohužel rozhodnuto o využití těžkých ruských vagónů. Na jejich hmotnost však nebyl most navržen. Proto musela být nosná konstrukce zesílena speciálním ocelovým roznášecím roštem. V listopadu 1970 byla úspěšně provedena statická zatěžovací zkouška pomocí 66 tanků T-55. Následně most vyhověl i dynamickým zkouškám, prováděným pomocí raketových motorů. Provoz na mostě byl zahájen 22. února 1973. Most byl politickým rozhodnutím pojmenován po Klementu Gottwaldovi. Metro zahájilo pravidelný provoz o rok později, a to 9. května 1974. Od roku 1990 nese most současný název Nuselský most a denně ho využije téměř 100 000 motorových vozidel a další 100 000 lidí jim projedou v soupravách metra. Životnost mostu ovlivňuje především intenzivní provoz, který postupně opotřebovává konstrukci mostu. To samozřejmě vyvolává potřebu pravidelné údržby a oprav. Dalším důležitým faktorem ovlivňujícím životnost mostu jsou i klimatické podmínky, hlavně srážková voda, která má především v zimních měsících na některé části mostu velmi devastující účinky. Právě z tohoto důvodu už krátce po uvedení mostu do provozu musely být provedeny nové hydroizolace vozovky. Práce si tenkrát vyžádaly úplnou uzavírku silničního provozu na Mostovce. Další oprava proběhla až v roce 1998, když se na mostě objevily únavové trhliny způsobené intenzivním provozem těžkých vagónů metra a extrémním nárůstem dopravy. Komplexní rekonstrukci mostu odstartovala událost z listopadu 2010, kdy přes dilatační spáru na mostní opěře Karlov zatekla srážková voda do elektroinstalace a vyřadila na několik hodin i provoz metra. Rekonstrukce mostu byla podle závažnosti závad rozdělena do dvou etap. V první etapě byl v roce 2011 řešen havarijní stav dilatačních závěrů jejich úplnou výměnou. Tím byl zajištěn problém zatékání srážkové vody na čela nosné konstrukce a průsaky vody do prostor kolejiště metra. Druhá etapa oprav řešila kompletní výměnu mostního svršku a sanaci betonových ploch spodní stavby a nosné konstrukce. Tato rekonstrukce mostu probíhala v letech 2012 až 2017, a to za plného provozu na mostě. V současné době je Nuselský most jednou z páteřních dopravních staveb hlavního města Prahy a nebylo ho tedy možné úplně vyřadit z provozu. Proto při opravě vždy zůstaly průjezdné dva jízdní pruhy v každém směru a současně i jeden průchozí chodník pro pěší a cyklistický provoz. V létě roku 2013 byla provedena rekonstrukce středové římsy.
Po vyrovnání mostovky se provedla nová hydroizolace a betonáž římsy a instalace nového moderního osvětlení. V létě roku 2014 pokračovala rekonstrukce mostu postupně v obou směrech opravami rychlých a středních pruhů. Při této opravě byla vyměněna celá konstrukční vrstva vozovky. Od března roku 2015 začala dlouhodobá dopravní omezení potřebná pro sanaci nosné konstrukce a spodní stavby mostu. Jako první byla prováděna sanace ve směru do centra. Oprava tohoto směru skončila v červenci roku 2016. Poslední fáze rekonstrukce se týkala sanace směru z centra. Sanace betonových ploch nosné konstrukce a chodníků byly prováděny ze tří pracovních lávek zavěšených pod mostem. Lávky měly několik pracovních pater. Hmotnost těchto lávek byla okolo 60 tun. Na jednotlivých lávkách probíhala celá řada přípravných a následných technologických postupů, jako je posunutí lávky do pracovní pozice, demontáž stávajících chodníkových panelů v pracovním prostoru lávky, očištění přístupných betonových ploch vysokotlakým vodním paprskem s následným mechanickým dočištěním, provedení diagnostiky stávající předpínací výstuže, sanace ploch dle rozsahu poškození s finálním ochranným nátěrem, osazení nových prefabrikovaných chodníkových panelů na novou hydroizolaci chodníkových konzol a přesun pracovní lávky do navazující pracovní pozice. Práce na spodní straně nosné konstrukce byly prováděny z malé lávky široké jen 2 metry, zavěšené a pojíždějící pod chodníkovou konzolou. Uzavření mostu z dopravního hlediska nebylo pro Prahu v současné době již myslitelné. Proto se celá velká rekonstrukce prováděla pouze při částečném omezení provozu na vlastním mostě a s maximální snahou minimalizovat doby těchto omezení. I když z pohledu řidiče to vypadalo, že se na mostě nic nedělo, tak práce probíhaly v plném proudu pod mostem anebo na jeho boku. To naopak vnímali obyvatelé Nuselského údolí, kterým stavební činnost částečně zhoršovala kvalitu bydlení. Celková rekonstrukce mostu byla plánována do konce roku 2017. I když termín dokončení závisel na výsledcích diagnostiky, skutečném stavu konstrukce mostu a klimatických podmínkách. Sice se může zdát, že celková doba rekonstrukce byla dlouhá, ale je nutné si uvědomit, že všechny práce probíhaly bez přerušení provozu a velmi precizně s důrazem na detaily. Veškerá činnost musela reagovat na výsledky diagnostiky konstrukce a musela být prováděna s maximálním dodržováním technologických požadavků a postupů. Tyto činnosti byly omezovány pouze klimatickými podmínkami. Pokud by se rekonstrukce neudělala tímto způsobem, bylo by nutné do 10 let most úplně uzavřít, což by pro Prahu při neexistenci městského okruhu znamenalo nepředstavitelný dopravní kolaps.